saw Všechny vás zde srdečně vítám v tomto poutním chrámu, všechny svadební hosty. Chtěl bych poděkovat svědkům, že přijali ten úkol dosvědčit, co si zde slíbí. A na prvním místě bych chtěl poděkovat rodičům za to, že přivedli děti k oltáři. Tomáši a Veroniko, vás jsem si nechal nakonec. Protože celé tady toto shromáždění je zde kvůli vám. A vy jste zde vůči sobě k vzájemné lásce. Protože církev i lidské společenství potřebuje rodinu. Potřebuje, aby muž a žena byli jeden druhému oporou. Tomášku, Verunko, přejeme vám s maminkou na společné cestě životem hodně slunných dnů. A Tome, sem tam přijde i ten mráček, Verunko taky, ten si vyřešíte určitě sami. Jedna rada, neuzavírejte se do sebe, snažte se spolu komunikovat a vyřešit veškeré problémy. Važte si jeden druhého. I když jste manželé, my jsme tu stále pro vás a vždycky, Tome, Verunko, vždycky vám pomůžeme. I heard she's beautiful, a 20 out of 10. That doesn't keep me from wondering how it's been. Left me for dead when we were out building, flooding fast. I held my breath and prayed that the rain would somehow pass. So if you think you're falling apart, and I need
I know you kiss me and in some fucked up way that's fine. Oh.